Vincenzo je donu čus na zbraně. Je jedno, co bude štít, jestli špageta nebo dávaj čus. To se žene. Buongiorno. Čus. No, Pauli. Tohle je čus. Právě u nás začíná. Já zdravím tě. Čus. Co potřebujete? Jedeme na nějakou akci a potřebovali bychom něco, čím by se dalo nejlíp zničit pár bouráků. Na to by měla stačit tahle klasická sportovní práva. A kdyby ne, mám tu ještě pár kokové. Ralf, který ho teď poznáš, je úplnej kokové, ale s automat je úplnej magor. Ale prostě tak to je. To je návštěva. Ahoj, Pučus. Zdravím, Ralfe. Koukám, že pořád ještě kuláš. Ralfe, to je Tom. No jo. Když mu Tome přivezeš kradený auto, udělá z něj tvůj majetek. A nikdo pozná. Ralfe, Tom se mnou jede na akci. Prej pro nás máš nachystaný auto. Jo, tady stojí. Není to žádný zázrak, ale mělo by to stačit. Je úplně jednoduchý ukrást. Má opravdu mizerný zámky. Podívejte. Díky, Ralfe.